Pozbuďte oba borce do druhého kola! Bohužel nedá se nic dělat, loktům prostě tyhle ty zranění patří, ale jak se vám celkově líbilo utkání? Fantastický zápas sebou slovem, Petře, ve středu ringu. V tomto utkání vítězí zdání soupeře ve druhém kole Lukáš Dvořák! Lukáš se pokračuje 8 zápasů, 8 vítězství a 7 KO.